Bych vás rád pozval na sobotní koncert kapely GOC, Handfuckers a Hazy DK. Bude to v Nadaskabátě na Kauhausu, tam už se konečně uvidíme na živém koncertě. A co bych vám tomu řekl? Hlavně... Uni vole, kurva, ne, něco, pičo. No, tak já vám jdu radši pomoct, sami to vidíte. Tak v sobotu, jo? Čau. Vzpomínám na fráze z ní, co byly prázdný a slepý. Teď užívám ty sladkej sen, už nejsem sám a taky letím.